Dalším soutěžícím je Jindřich Laga. Jindra je z Blatnice. Chtěl by být učitel. Čeho jsi to říkal, Jindro? Ještě mě to připomeň, prosím. Tělocviku a možná hudebky. Možná hudebky. A chtěl by se podívat k moři a chtěl by řídit letadlo. A ještě řekni divákom, Jindro, kam bys letěl, kdybys Chtěl by řídit letadlo a řekni prosím divákom, kam bys letěl. Do Ameriky. Tak Jindra nám zaspívá V širém poli Rokita a Jatelinka drobná. Ať se daří. V širém poli Rokita zlatým stříbrem prokvítá, sedí pod ňu Anička, čekala na Janíčka. Janíček k ní doletěl, palůšek mu odletěl, od bočenka levého do srdenka věrného. Hned se ženy radili, co jí dají do truhly, čí čepec vyšívaný, čí rozhodný.